ten míč, chceme mi ho, chceme. FK Hodonín U11, MAS Táborsko. Roztáhněte to! Soudni dozadu, pak si přiběhni. Tome, rozběhni to. Pohyb. Znova. Kluci, roztáhněte to nejdřív, pak jděte pro balón. Kráťo, nechoď k němu. Pro sebe, Rudis, dobře. Pojď, Tome. Hermiš, máš ho za sebou! Kubo, vejš! Pěkně nadpěte se tam. Kubo, pojď furt za nima, jo? Jdeme tam, jdeme, jdeme! Kubo! Dobře, Robine! Rychle, Hermiš! Jdeš nohou, nohou hraj, Kubo, nohou! Pojďte mu, pojď, pojď, vyvez to! Sorry, Vicky.
pak přidáme. Pojď, Maty.
Pojď, Maty! Výborně! Otoč! Pojď, Tome! Kde u tě záda máš? Roztáhni to! Pojďme, Udoni! Roztáhněte to! Kuba! Robina, to je ono. Jdeš na střed, jo? Hermíše je vytažený, na střed. Na
Patriku. Patriku, pojď. Pojď ještě. Pojďme, pojď, pojďte! Pojď! Rychle! Rychle! Kráčo, couvej! Díky taky! Pomoz, díky! Yeah.
hrát s nima, jo? Tak přestaňte mi dva copy skoro rozhodčí, že ho takhle tohle zadres šlo být pocu. To ale rozhodčí bych mohla vyníst, aby to bych hodně tak. Tak si s nima chtěl hrát a potom jich můžeš tak to budu. Jasný. Jasný to. Jo? Ooh.